Město neomezených možností, aneb to nemá chybu. Rozhlasovou hru z cyklu nekorektních her žánru autentická fikce napsal Miroslav Rosendorf. Upozornění. Toto se nikdy nestalo. Pokud ano, tak Bůh s námi. Osoby a obsazení. Vypravěč Jiří Plos. Marioneta Jindra Moravcová. Iveta Kristýna Dvořáková. Doktor Promile Marek Malý. Maskot Jindřich Matoušek. Nudlan Miroslav Rosendorf. Zvuk Jiří Pletánek. Ač podzim vstoupil do druhé poloviny, v Rudém Kocourkově vše pučí jedna radost. Radnice dává světu vědět, že Rudý Kocourkov je městem neomezených možností. V oblíbené restauraci u Prince si dali dostaveníčko Marioneta, Iveta a Nudlan. Tak jsem měla narozky a na sociální síti mi všichni kamarádi popřáli. Bohužel jenom popřáli, prachy by se hodily víc. Chceš prachy? Tak si půjč. To je vončo, teď si na to kápl. Neboj, všechno bude. I puč, i prachy. Doktor Promile už to domluvá s ostatníma. Už bylo na čase. Oni berou pořádný prachy a já, abych utřel nudly. Makat jak barevny za směšných 40 000 měsíčně? Za takovou almužnu ani nevstanu z postele. Neboj, přijdeš si na větší prachy a vstávat taky nebudeš muset. Hlavní je, jak říkal doktor Promile, aby ses do ničeho nepletl a na veřejnosti nějak nevystupoval, prej by to mohl být průser. Když to hodí balík, budu mlčet, neboj. Mně to tak konec konců i vyhovuje. Nebejt na očích a plnit štrozok. To nemá chybu. Jak řekli, tak se i stalo. Na radnici města Rudého Kocourkova vypučel puč a vlády nad městem se ujala ta správná 19členná parta, označovaná jako pučani. Tedy ti, co spolu umí komunikovat. Jde o uskupení, v němž každý na někoho něco ví a každý potřebuje každého, což dává celkem spolehlivou záruku fungování. V oblíbené restauraci u Prince sedí Iveta s Nudlanem. Tak hele, doktor Promile říkal, že s Pavlem vybrali novýho ředitele dopravního podniku. Koho? Dostane to Libor. Který Libor? Snad nemyslíš toho, co... Jo, toho, co má na triku ty předražený zakázky. Ale doktor Promile s Pavlem říkali, že je všechno v pohodě. Že křiklouny kolem divadla umlčeli a že už není nikdo, kdo se v tom bude šťourat. Ale proč zrovna Libor? Je už jak dlouho nezaměstnaný, tedy je jasný, že je nemakačenko nebo že nic neumí. A chytrej zrovna taky dvakrát není. Ty taky nejsi žádný Einstein a podívej, jak se z tebe stal snadno radní. A kdybys byl trošku chytrej, alespoň jako ten mamlas Libor, dokázal by si spočítat, že bez ním bychom byli na zastupitelstvu v háji. Potřebujeme každý hlas a teď je vhodná doba k tomu, abychom využili toho, že jeho partaj je na dně a za sebe menší korítko se spojí i s nedávnými nepřáteli. Stejně se ale podle mě spustí poprask. Jak to vysvětlíme veřejnosti? To musíme vymyslet. Bere do ruky mobil, vytáčí číslo. Ahoj Libore, hele, teď tady řeším s Nudlanem tu tvoji trafičku. Cože? Že je to omyl? Že ani noviny, ani tabák neprodáváš? Ale no tak člověče. Myslím to ředitelování. Už chápeš? No to jsem ráda. Hele, potřeboval bych od tebe nějaký důvody k tomu, proč jsi to dostal. Co? Že jsi už odmala hrál s autíčkama? Měl jsi z papírový krabice slepenou vozovnu a v ní modely autobusu? Tak ti nevím, jestli zrovna tohle by mohlo tvůj post obhájit. Hele, ale jestli se nepletu, tak si seděl v nějaký té dozorčí radě. A představenstvu, ne? A k tomu si asi potřeboval nějakou odbornost, ne? Nepotřeboval, jen si pobíral odměny? Aha, tak hele, tak to nikomu neříkej, my půjdeme do světa s tím, že jsi ten jedinej správnej.
a protože si co by na slovo vzatý odborník seděl ve statutárních orgánech. Odkládá mobil, podívá se na Nudlana. A je to. Odůvodnění pro veřejnost máme a navíc se můžeme blejsnout s tím, jak moc jsme ochotní domluvit se. Prostě 19 lidí, který vždycky nějaký rozumný kompromis najdou. Ať lid vidí, jaká radost je žít v našem městě neomezených možností, kde se i dlouhodobě nezaměstnaný občan může stát ředitelem dopravního podniku. Město Rudý Kocourkov vyhlásilo výběrové řízení na post ředitele dopravního podniku. Tím byl jednohlasně vykomunikován Libor. Co však čert nechtěl, někdo pořídil nahrávku rozhovoru Marionety s Nudlanem a zveřejnil ji. Situaci musí hasit sám doktor Promile na schůzce s Marionetou a Nudlanem v oblíbené restauraci. Ty vole, co jsi to zase žvanil za hovadiny? Sotva odstavíme ty podělaný sluníčkáře, tak takovej průser. Pane Vrchní, ještě jednoho. Doktor Promile objednává další decku své oblíbené whisky. Ale já... Ty jsi normální debil. A jediný tvoje štěstí je, že debila potřebujeme. Jen si nejsem jistý, jestli tak velkýho. Ale já jsem přece nemohl tušit, že nás někdo poslouchá a dokonce to nahrává. Nemohl tušit? Ty vole, ty nevíš, v jakém městě to žiješ? Žiješ ve městě neomezených prasáren. Tedy vlastně neomezených možností. Pane Vrchní, ještě vyzoura. Snad to nějak vyšumí. To spíš vyšuměj bublinky z tvojí palice. Garantuju ti, že na dalším zastupku se určitě najde nějaký hajzel, který se na to zeptá. A co ty na to, no? Já... Jo, to je ono. Takhle budeš jenom blekotat. Hele, když jsi tak blbej, nech si od někoho napsat prohlášení a to na zastupku přečti. Oslov někoho v Rudý záři. V Rudý záři? To je jako v našich městských novinách? Ale co by ne, když jsou naše? Dobrý nápad, díky doktore. Když jsme u té Rudé záře, tak já mám jednu připomínku. Heleďte, vůbec se mně nelíbí praxe, kterou nastavili sluníčkáři, a to ta, že se musí dát v novinách prostor i opozici. Teď, když jsme sluníčkáře odstavili, měli bychom jim i zabránit v možnosti šíření lží v našich novinách. Je dobrá připomínka, Marioneto. S tím musíme něco udělat. Nad Rudou září musíme mít absolutní kontrolu. Jeden plátek tady sice už pro mě dělá, ale městský noviny jsme ještě neošetřili. V redakční radě je ještě nalezlej jeden ze sluníčkářů. Tak ho vyhodíme a bude klid. Pane Vrchní, ještě jednoho. No ale koho tam dáme místo něj, pane doktore? Doktor Promile přemýšlí a po 5. doušku má jasno. Manželku. Ale pane doktore, myslíte, že by to bylo rozumné řešení? Posadit do redakční rady sluníčkářovu manželku? No to by bylo stejný, jako nechat tam sluníčkáře samotnýho. Ale moji manželku. Umí občas napsat větu i bez pravopisných chyb a do firemního hlasatele občas psala i zprávy o plnění 5letky. A když jsem ji zaměstnal ve špitále jako svoji zástupkyni, tak s tím taky nebyl problém. Pane Vrchní. No tak to je skvělé, tím se zdůvodní i výměna za sluníčkáře. Nahrazení amatéra profesionálem. To nemá chybu. Marioneta se podívá na hodinky, dopije zbytek vína ze sklenice, bere do ruky mobilní telefon a objednává si taxi. Tak já už budu muset jet, pane doktore. Pojedete se mnou? Ne, díky. Já tu mám auto. No ale teď v sobě máte minimálně láhev whisky. To se nebojíte, že... Že přijdu papíry? Nebojte, Marioneto, nepřijdu. Já v tom umím chodit. Pane Vrchní, prosil bych ještě jednoho. Když už jste objednala toho taxíka, tak bychom měli myslet ekonomicky. Já bych se s vámi svezl, Marioneto. Ale platit budete vy. Kdybyste jela sama, platila byste stejně. A takhle budete mít alespoň sympatického společníka. Na dalším zasedání zastupitelstva města Rudý Kocourkov se pak děly zajímavé věci. Nudlan přečetl z kusu papíru slovo po slově to, co mu bylo napsáno redaktorkou Rudé záře. Pepa, souzený zastupitel, člen zlodějské partičky a současně jeden z pučanů zase navrhnul, aby zastupitelé přijali jeho návrh a hlasovali tajně, aby se vyhnuli dalším trestním stíháním.
Na dotazy a připomínky veřejnosti Pučani odpovídají jen velmi neochotně, a to tak, že se tazatelé nedozvědí nic. A když přijde na program bod Různé, na který čeká veřejnost, ukončuje marioneta zasedání zastupitelstva, neboť 19, která spolu mluví, se rozprchla a tak zastupitelstvo nebylo usnášení schopné. Po zasedání vchází do dveří oblíbené restaurace Maskot a míří ke stolu, kde sedí doktor Promile. Ahoj maskote, co tu děláš? Já myslel, že jsi spěchal domů. Ne domů, ale na trénink. Jenže kvůli tomu Magorovi, co se furt na něco ptal, bylo zastupko nekonečný. A já ten trénink nestih. Asi mu víš co? Srovnám kolečka. To víš, musíš si zvykat i na takovej povol, no. Ale víš co, dej si se mnou panáčka. Pane Vrchní, ještě 2krát. Ale řeknu ti, doktore, to zastupko je docela nuda. Ještě, že jsem měl sebou mobil, jinak bych se ukousal nudou. Hele, podívej. Maskot vyndává mobilní telefon a ukazuje doktorovi Promile nainstalovanou hru Real Boxing. A u toho se vydržel celý ty dlouhý hodiny? To se divíš, co? Já jsem se taky docela podivil. Vůbec jsem netušil, že ta baterka v mobilu má takovou výdrž. Hele, ale na to, že se občas zastupko protáhne, si budeš muset zvykat. Zkus to překousnout. Je to takový nutný zlo. Jsi tam za prachy tý lůzy, tak se trochu obětuj. Pane Vrchní, ještě 2krát. Já bych jim srovnal kolečka. Ještě, že po mně nikdo nic nechce, abych mluvil třeba, nebo tak. Jo, a taky jsem ti chtěl poděkovat za to, že za mě mačkáš to hlasování. Neděkuj, to já pro jistotu, abys něco nepohnojil. Ale byla docela klika, že když přišlo na poslední bod programu, plno zastupitelů už tam vůbec nebylo. Tak kecelové z řad veřejnosti ostrouhali. To se docela povedlo, dobrá náhodička. Doktor Promile se na ta slova jen potutelně usmívá. Ví svoje. Jdeš zítra k tomu soudu? Pavel mě požádal, abych přišel a Víťu s Pepou podpořil. Tak jsem se mu omluvil s tím, že nemůžu, že mám důležitý jednání, ale že moc držím klukům palce. To víš, třeba budeme brzy potřebovat takovou podporu taky. Ta veřejnost. Hele, veřejnosti bych taky srovnal kolečka. Ale k soudu jsem je podpořit nešel. Nechci být s těma špínama spojovaný. Ale i tak tam měli svoje věrný publikum. Kromě členů vlastní zlodějský partičky tam naklusali i rudoši. Hustý. Tak oni je přijeli podpořit i indiáni. Doktor Promile nevěřícně protočí oči, kopne do sebe vizoura na X a objedná si dalšího. Jaký indiáni, pro boha? Viděl jsi někdy v Rudým Kocůrkově nějakýho? Ale vždyť si tuhle sám říkal, že Komanči. Komanči nebo rudoši, tím prostě myslím komunisty, chápeš? Normální bolševický svině, který vraždili o 106 a se kterýma teď musíme držet basu, abys mohl být radní, chápeš? Tak právě ti přišli ty 2 souzený podpořit. A pak ještě ten jejich poskok, který jim za flek na staďáku vlezají do zadku. Hele, tak jestli budeš s Víťou a Pepou teď někdy mluvit, tak jim vyřiď, že mají i moji podporu. A jestli to nakonec pro ně dopadne blbě, tak ať nesmutněj. Já mám v tělocvičně pěkný teplákový soupravy, ty se jim budou líbit. Jsou krásný, rudý, se 3 proužkama, ty jim budou slušet. Život v Rudém Kocůrkově už zase jede ve starých kolejích tak, jak jsou obyvatelé města zvyklí. Ale ještě ne zcela. Ještě stále je co napravovat. A tak doktor Promile svolává poradu ve 3. On, marioneta a láhev whisky. Říkal Pavel, že máme vyhodit ředitele zoo. Já proč? Je tam teprve krátce a za tu dobu udělal tolik práce. No jako nikdo předtím za dlouhé roky. To já vím taky, ale to víte, v naší partě si musíme vycházet vstříc. Jestli chcete být i nadále primátorkou, musíte občas nějaký ten ústupek udělat. Někdo tomu říká korupce, ale my slušní lidé tomu říkáme umění dohodnout se. Tak holt toho ředitele odvoláte, to se nedá nic dělat. No ale jak to vysvětlím veřejnosti? Nebojte, to zařídíme. Rozjedeme mediální masáž, jak jsou zoo neutěšené poměry, že chtějí odborníci odcházet a že takhle to dál nejde. Ale když ho odvolám hned, tak to bude všem podezřelý. Nejsem blbej, to nebude hned. Vy tam pošlete mediátorky, které budou mít na oko za cíl situaci sklidnit. Ty po čase vyrukují s tím, že nespokojení zaměstnanci mají pravdu a že ředitel je hrozný tyran.
A pomůže vám i Pavel, který má v zoo svoje koně. Už domluvil s hajzlíkem petici za odvolání ředitele, kterou podepíše kdekdo. Ochránci například řekne, že ředitel chystá nový výběrový řízení na ostrahu zahrady a uvidíte, jak se podpisy budou jenom hrnout. A tak to bude pokračovat i u jiných dodavatelů. A jisté jsou i podpisy od všech nemakačenků. A že jich tam není málo. No tak dobře. No ale stejně se mi to moc nezdá jako důvod k odvolání ředitele. No tak do toho zakomponujte kouzelný klauzule o nezvládnutém managementu a nehospodárnosti. A než po vás někdo bude chtít nějaké důkazy, bude už dávno nový ředitel. A ten si už důvody najde. No a proč vlastně ten Pavel tak moc usiluje o odvolání ředitele? Proč? Jejich partičce uvízli za drápkama velký prachy, mimo jiné právě ze zoo. A nový ředitel nejen, že tomu udělal přítrž, ale začal se již ťourat v minulosti. Tak to je jasný, že to Pavla naštvalo, že jo? Aha, no to nemá chybu. A bylo tak, jak Pavel nařídil a doktor Promile zařídil. Rada města Rudý Kocourkov odvolala ředitele zoo s odůvodněním, že je nelida, neboť se to píše v petici, kterou podepsali zaměstnanci zoo. Zoo okamžitě začal řídit nový, dočasný ředitel, ale celá kauza vyvolala velký zájem médií, až to bylo doktorovi Promile nemilé. Sešel se tedy s Marionetou, aby se společně dohodli na dalším postupu. No tak, nevím, jestli tohle ustojím. To nebylo zrovna nejšťastnější. Jinak to nešlo. Dohody se musí plnit. To ví celý kultivovaný politický svět. A my kultivovaný jsme, ne? No jo, no ale to nebyl někdo vhodnější. Jestli máte na mysli minulost, tak kdo je dneska čistý, že? Ale kde pak, estebácká bolševická svině byl kdekdo, to mi ani tak nevadí. No ale prý kšeftuje se zbraněmi. No a? Každý se přece musí nějak živit. No ale víte, co udělal? Když nastoupil, okamžitě rozdal důtky za nepořádek těm největším lajdákům. A víte, kdo to nejvíc odnesl? No to byste neuhod. Odnesli to právě organizátoři petice, kteří mu k místečku, byť dočasnému, pomohli. Nový ředitel teď do médií rozhlašuje, jak je dobře, že byl ředitel odvolán, že byl v zoo hrozný nepořádek. A po internetu teď koluje tohle. Ředitel přijde do bordelu, který má hajzlík a jeho podřízení. Hajzlíka odvolá a po podřízených chce, aby makali. Hajzlík a podřízení se píšou petici, jak je ředitel hrozný a že je šikanuje, město jim dá za pravdu a ředitele odvolá. Jenomže pak témuž řediteli vyčítá, že byl na hajzlíka a jeho podřízené příliš měkký, že měli na pracovišti neskutečný nepořádek. Tak nevím, Heller nebo Kafka? Ani Heller, ani Kafka, ale doktor Promile. A jestli se vám to nezdá, chopte si trošku iniciativy. Svolejte tiskovou konferenci a uveďte ještě nějaký důvod, proč byl ředitel odvolán. Nemůžete to přece všechno nechávat jenom na mě. No tak dobře, no, já něco vymyslím. A za 2 dny se na radnici Rudého Kocourkova koná tisková konference. Na ní primátorka města, paní Marioneta, slavnostně a v plné parádě odhaluje pravou příčinu odvolání ředitele. Vážení, vzhledem k tomu, že se naším městem šíří plno polopravd či dokonce lží o důvodech odvolání ředitele zoologické zahrady, rozhodla jsem se svolat tuto tiskovou konferenci a pravé důvody, které radu města k odvolání ředitele vedly, tady a teď odhalit. A vězte, že nic zamlčovat nebudu a řeknu to na plná ústa tak, jak to je. Ředitel zoo byl odvolán nejen kvůli petici zaměstnanců, ale zejména proto, že byli nespokojení i návštěvníci zoo. Jeden si telefonicky stěžoval, že musel jít s dítětem pro párek do kopce od spodního vchodu zoo k hornímu. Aby pučani získali podporu široké veřejnosti, rozdávají ve velkém. Byť jde zatím pouze o fiktivní peníze. O tom, jak by měl vypadat rozpočet města pro příští rok, se radí Marioneta s kým jiným než s doktorem Promile. Tak pane doktore, jak to vidíte s rozpočtem? Říkal jste, že si s ním nemám lámat hlavu. Přesně tak. Nestarejte se. Rozpočet mám pro vás připravený. Trošku jsem kouzlil a i když jsou časy ekonomicky neveselé, na město se valí korekce, splátky dluhů a pokuty jedna za druhou, přesto si vybrané subjekty polepší. Myslím, že budete spokojena. Naše potenciální voliče bychom si měli získat.
Posuďte sama. Například Dům dětí, tedy silná potenciální voličská základna, dostane přidáno 1,5 milionu. Další hlasy najdeme u sportovců. Ti dostanou víc o 7 milionů. Občané se potřebují samozřejmě po městě pohybovat, proto přidáme i dopravnímu podniku přes 3 miliony. Myslím, že voliči jsou naši a že po dalších volbách už budou naše pozice na radnici čistější. Teda, pane doktore, vy jste kabrňák. Ale hleďte, teď mě napadá, jak to vypadá s tím divadlem, které Pavlovi a spol zlomilo vás. Ne, že by mi na těch komediantech nějak záleželo, do divadla jsem v životě nešla. Až teď poprvé, a to jen proto, že si to žádá politická situace. A pochvalu na divadlo jsem ze sebe na zastupku dostala jen s největším sebezapřením. A to jen proto, že jste mi to doporučil, ale ty peníze by komedianti dostat měli, aby nás to nesmetlo. Nebojte, kolegyně, samozřejmě na to myslím. Komedianti dostanou víc, skoro 3 miliony. Jejich příznivci nás budou muset milovat. No to je celkem dost, ale vy určitě víte, co děláte. Jasně, že vím. A veřejnosti to zdůvodním tak, jak to prostě je. Kvalitní divadlo potřebuje peníze. No a co když se někdo začne pídit po tom, proč jsme nahnali herce do příspěvkové organizace města, když je to pro město mnohem dražší, než když hráli pod hlavičkou spolku. Vždyť sluníčkáři spolu s ředitelkou na to upozorňovali. Když chcete mít někoho v hrsti, holt to něco stojí. Ale to si samozřejmě necháme pro sebe. Když se někdo bude ptát, proč příspěvkovka města a ne spolek, odpovím mu stručně. Proto. A to je dobře. Když je budeme mít v hrsti, tak už žádná rebelie od nich asi nehrozí, že? Nehrozí docela určitě. O tom, kdo v divadelku bude či nebude, rozhodne sám Arno. Marioneta si prohlíží listiny s návrhem rozpočtu. Několikrát projíždí stránky jednu po druhé sem a tam, až nakonec zvedne od listin oči. Pane doktore, marně tu hledám nějaký příspěvek pro seniory a jejich klub, v rozpočtu není? A když ho tam nevidíte, tak tam prostě není. Víte, kolik těm babkám a dětkům je? Jestli se dožijou dalších voleb, tak kdo ví, jestli budou vůbec schopni dojít do volebních místností. To by byly vyhozený peníze. Ať si dřepějí doma, jsou rádi, že jsou rádi. Z nich by nám nic nekáplo. Ano jo, to je taky pravda. No to nemá chybu. A tak, zatímco si Rudý Kocourkov žije svým specificky rudokocourkovským životem, ve světě zuří boj s teroristy, kteří spáchali další otřesné atentáty. Všechno zlé k něčemu dobré, říká staré pořekadlo. A nejen staré pořekadlo. Říká to i doktor Promile. To je strašný, co se stalo, vidíte, pane doktore. Strašný to je, pravda. Ale proč toho nevyužít náš prospěch? Marioneta zůstává stát s ústy do kořán otevřenými a zjevně nechápe. Všimla jste si, jaká vlna solidarity s obětmi se spustila na sociálních sítích? No ano, kdo by si toho nevšimnul. I já si obarvila profilovou fotečku, když je na to ta aplikace. No a na té vlně se svezeme i my. Uděláme pietní místo. No to nemá chybu. Uděláme pietní místo u pomníku obětem komunismu. Ale kde pak? Pomníku obětem komunismu se musíme vyhýbat velkým obloukem kvůli našim koaličním partnerům. Těm by se to asi moc nezamlouvalo. Pietní místo uděláme přímo před radnicí a zároveň si tam hned uděláme společnou fotečku, ať občan ví, kde je ve městě hlavní silou v boji proti terorismu. Dneska se ta fotečka bude hodit. Mám zrovna nový bodky. No, to nemá chybu. Ale to ještě není všechno. Obyvatelům města ukážeme, jak jsme připraveni na všechno a že jsou v dobrých rukou. Svoláme bezpečnostní radu města a vydáme prohlášení, že jsme zvýšili ostrahu městských objektů. No to nemá chybu. A jak řekli, tak se i stalo. Obyvatelé města byli ujištěni, že jsou před teroristy chráněni i na veřejných záchodcích a svět sociálních sítí obletěla fotografie marionety s doktorem Promile v nových bodkách u pietního místa. Ovšem radost z dobře vykonané práce všem pučanům skalila na veřejnost profláklá informace o schůzce jejich adepta na post ředitele ZOO se členy výběrové komise. Doktor Promile s marionetou a maskotem dávají hlavy dohromady. Co s tím? Už jste to četli? Unie se distancuje od našeho křišťálově čistého výběrka. Co s tím uděláme? Tak to by mě zajímalo, který hajzl to prásknul.
To se přece nedělá takhle bonzovat. Já bych tomu bonzákovi srovnal kolečka. Už to řeším. Ve snaze zachovat si na veřejnosti obraz transparentnosti přizval jsem do komise zástupce opozice. Svezou se v tom s námi a poslouží nám jako fíkový list. No, neposlouží. Ale samozřejmě, že poslouží. Když to přijmou, poslouží. A přitom nic neovlivní. Jenomže oni to nepřijmou. Už je to v novinách, že to odmítli. Že prý kašparům kašpárky dělat nebudou. Já bych jim srovnal kolečka. Tak, teď jsme v hajzlu. Náš adept byl jedinej schopnej a potom všem teď pochybuju, že by ještě chtěl ředitelem bejt. A tak zatímco situace kolem výběrového řízení na pozici ředitele místní zoo je nejistá, jisté je, že se chystá zasedání zastupitelstva. Na projednávání jednotlivých bodů se pečlivě připravuje i doktor Promile s marionetou v restauraci u Prince. No a pak tam máme už jenom nedůležitý body jako příspěvek k tomu svobodomyslnému kulturáku. Jak to, že nedůležitý? To je naopak hodně důležitý. No ale teď jste sám říkal, že to tomu kulturáku dáme, že v tom nevidíte problém. Že když si ho obyvatelé sami zrekonstruovali, pořádali na něj sbírky a když je tam teď tak pestrý program, že si to zaslouží podporu města. Říkal, ale všechno jinak. Mluvil jsem o tom s Pavlem a ten dostal jasný instrukce od Arna. Prej nás má podpořit jen tehdy, když se zavážeme, že svobodomyslnému kulturáku nedáme ani kačku. No ale proč? Arnova parta v něm vidí symbol vzdoru a prostě ho chce zadupat do země. Arno prej doslova řekl, že pro nějaký nukolise není v jeho městě místo. Chcete mít bohatýho Ježíška a nějaký prachy k naroskám? Chcete, že jo? Já taky. A tak holt musíme umět vykomunikovat i tohle. Marioneta souhlasně kývá hlavou, usilovně přemýšlí. No tak samozřejmě naše prašulky jsou přednější než lůza, to je jasný, ale jak to chcete udělat, abyste nevypadal jako někdo, kdo zákulisně čachruje nejen s dobře placenými fleky, ale i s názory? Pavel mě v tom nenechá. Domluvil s Lady M, že předloží radě města záměrně špatné podklady s tím, že kultura chce peníze nikoli pro činnost, ale na provoz budovy. A navíc ještě vyrukuje s historkou, že jde kulturák stejně do likvidace a tak není třeba tam nic dávat. Lady M to prý udělá ochotně. Je splachovací. Marioneta s otevřenými ústy vzhlíží k doktorovi Promile. Dlouho marně hledá slova, kterými by vyjádřila svůj obdiv, až z ní nakonec vypadne pouze její oblíbené. Teda, to nemá chybu. Nemá. Pane vrchní, prosím ještě jednou panáčka. A jak řekli, stalo se. Lady M podstrčila do rady města zcela nesmyslné podklady. Radní, kteří věděli, že jde o podvrh, tyto podklady bez mrknutí oka přijali a poskytnutí financí svobodomyslnému kulturáku nedoporučili. A přišel den D, tedy zasedání zastupitelstva. Zasedání obzvlášť důležité, neboť na pořadu jednání má být i schvalování rozpočtu pro příští rok. Ještě před schválením programu opozice navrhuje přeřadit bod různé, který je až na konci a v němž se dává prostor diskusi občanům doprostřed programu. Marioneta si najednou neví rady, co s tím, vyhlašuje 5minutovou hygienickou přestávku, odbíhá na chodbu a přitom významně mrká na doktora Promile, který v zápětí opouští sál také. Co s tím uděláme, pane doktore? Jak máme hlasovat? Když budeme hlasovat pro, dočkáme se hloupých dotěrných dotazů na Nudlana, na zoo, na dozorčí rady? Tak prostě lůze prostor nedáme. Budeme hlasovat proti a bod různé bude prostě až jako poslední. A pak zase zastupitelé vezmou kramle. Tudíž budeme neusnášení schopní a tak zasedání jako vždy ukončíme. No ale abychom si tím proti sobě nepopudili veřejnost ještě víc. Doktor Promile si mne bradu, dumá, až se mu rozzáří oči. Mám to. My bod různé necháme tak, jak je, tedy až na konec zasedání. Zvědavá lůza se odebere domů a pak, Marioneto, až bude schválen rozpočet, vyrukujete s tím, že jste si uvědomila, že přece jenom jsme tu pro veřejnost a navrhnete zařadit diskuzi občanů ihned.
Lůza, která bude pryč, nebude mít šanci a vy budete za tu, která myslí na lid. S dobrým pocitem, jak to se zvídavou veřejností zkoulejí, vrací se Marioneta s doktorem Promile do sálu a s úsměvy na tvářích pokračují až do hlasování o rozpočtu. Dobře namazaný pučstroj najednou zaskřípe a zastaví se. Rozpočet není schválen. Marioneta vyhlašuje hodinovou přestávku a zcela rozhozená odchází do své kanceláře, kde se položí na stůl, zatímco Iveta jí nestačí přikládat jeden studený obklad za druhým. Doktor Promile s maskotem odchytávají na chodbě Martina, kterého popadnou, vtáhnou na záchodky a zamknou za sebou, aby nebyli nikým rušeni. Hele, podrž mi ho, já mu srovnám kolečka. Nepředbíhej, maskoté, to snad ani nebude třeba. Martin mlčí, oči klopí k zemi. Hele, co to mělo znamenat? Proč jsi nehlasoval pro rozpočet? To se nedělá. Hele, já i za cenu toho, že budeme vypadat jako neschopní idioti, teď zařídím, že se bude o rozpočtu hlasovat ještě jednou. A ty, Martine, dostaneš rozum, jasný? Martin stále mlčí. Přesto je zamítavé zakroucení hlavou jasnou odpovědí. Maskot neudrží nervy na úzdě, skočí po Martinovi, srazí ho na zem, klekne na něho a řve. Slyšel jsi to, kurva? Ty prostě budeš hlasovat pro, nebo ti srovnám fasádu tak, že tě nikdo nepozná. Martin, který leží na zádech s klečícím maskotem na hrudi, však stále zarputile mlčí. Když už se maskot chystá zasadit Martinovi úder, doktor Promile ho zarazí a klidným hlasem promluví. Tak jinak, Martine, máš rodinu, viď? Každá koruna dobrá, viď? Já vím, já to znám a mám proto pochopení. To víš, i já mám sociální cítění, ale v tuhle chvíli bys ho měl mít především ty. Tak teď ti řeknu, co se stane. Já zařídím nové hlasování o rozpočtu a ty pro něj zvedneš ruku. Pak se taky nemusíš bát o svoji budoucnost v dozorčí radě fotbalového klubu. Navíc, abys viděl, jak umím být uznalej, ti nejen, že neseberu zakázky od města, který už máš domluvený, ale ještě ti zařídím další. Rozumíš? Martin se zvedá ze země, přijímá nataženou doktorovu pravici a souhlasně kývá. Všichni tři opouštějí záchodky, za nimiž se dělá už dlouhá fronta. Na chodbě je dostihne Marioneta, která hystericky mává rukama, zajíká se, není schopna souvislého slova. Doktor Promile odběhne ke stánku s občerstvením a v zápětí se vrací s igelitovým sáčkem, který narazí na Marionetě na ústa a přitom jí zacpává nos. Po chvíli se Marioneta sklidní. To je strašný. Teď to bylo v rádiu. Uklidněte se, kolegyně, a hezky po pořádku nám řekněte, co se stalo. Byla jsem u sebe v kanceláři a měla jsem zapnutý rádio. A představte si, že v rádiu byl rozhovor s Michaelou. S jakou Michaelou? S tou od Pavla? S tou, která nepodpořila rozpočet? Ano, přesně tak, s tou. A představte si, co udělala. Ona všechno napráskala. Co myslíte tím všechno? No prostě úplně všechno. Ptali se jí, proč nehlasovala pro rozpočet a ona to nabonzovala. Že jsme sice podle dohody vyhodili ředitele zoo, ale druhou část dohody, tedy že se bude moct vrátit do zoo i její stranická kolegyně, jsme nedodrželi. Jakoby nestačilo, že jsme přesně podle jejich instrukcí rozhodli, že do svobodomyslného kulturáku nedá město ani halíř. To je kráva. To by mě zajímalo, co na to Pavel, blbeček jeden uražený. A hlavně co Arno. Ten za to práskání asi dá Pavlovi pěkně za uši. Moment. Zrovna mi Pavel píše, že to máme jednak za tu zoo, ale i za to, že jsme nešli podpořit Víťu s Pepou k soudu. Naštěstí, paní kolegyně, pokud je to to, co jste mi řekla, všechno, co se prozradilo, je to ještě dobré. Kdyby se na veřejnost dostalo skutečně všechno, co jsme domluvili, to by byl teprve malér. Na nějaký dohody kolem ředitele zoo a svobodomyslného kulturáku lidi zapomenou. Nezapomeňte, že jsme v Rudém Kocourkově. My se teď, Marioneto, vrátíme do sálu a prosadíme nové hlasování o rozpočtu. Tentokrát projde. Viď, Martine? Martin se slzami v očích přikývne a všichni se odeberou do sálu, kde je nahonem schválen rozpočet.
V průběhu projednávání dalšího programu zastupitelstva se už nic zvláštního neděje. Honza s Frantou se představí veřejnosti jako nové tváře dozorčí rady firmy ABE a svoji kvalifikaci pro vykonávání svých funkcí shodně odůvodňují tím, že v nakládání s odpady jsou skutečnými profesionály, neboť manželky je nutí vynášet smetí každý den. Maskot, který celý den na zastupitelstvu neřekne ani slovo, protože si šetří hlasivky na večer, svědomím toho, že zase nestihne trénink, drzou občanku, která si dovolí zdržovat jednání nemístnými dotazy, řádně seřve. Čas v Rudém Kocourkově nezadržitelně pádí a blíží se konec roku. Ve městečku se odehraje ještě jedna fraška, a to, když partička, která spolu komunikuje, není schopna schválit vyhlášku, kterou sama předloží. Do městečka pak zavítá i prezident Kunda a se slovy vy to tu ale máte hnusný, se otočí a odjede. Rudý Kocourkov je podle něho tím nejzbytečnějším místem na zeměkouli a tak doporučí prolomit těžební limity a městečko srovnat se zemí. Nový rok tak vítá Rudý Kocourkov v napjatém očekávání. Co všechno toto nebohé město ještě čeká? Uvidíme.